Ale já si to dám až na oblečení, protože mě se to po oblečení nevede. Tak jdu na hlava. Já nevím. Je to lidský. No já si dám na hlava. Co? Si to dám. A jde na posu nebo já? Já jdu na posu. Já jdu na posu. To ještě na posu. A ještě oťaz. Já jdu na posu. To asi, že jo? No, to tušil, že to je vaně. Ty tady oblíkám. Počkejte, má auto, nevyžijí. Ať jsem se na zemi. Andrej, pohodl jsi tu sukínku na hře, ať jsi to viděl. No, no, no. Jsem se hodný upadky, vole. A jde taky. Vole, je hůbka, vole. Já říkám, že nechce jít. Máte taky, jo. Všechno nejlepší.
Dacă ne aflăm cu mare sadic, aia se supere, pentru și-a se iubi. Aș nu să-și pără adiniu, că la te lăsa e prasă. Îl sunt de la psecoape. Ia tot prea ascultator. Îl sunt psecoape. Ale, nu vă rămâine. Lumea să și mișcă. Mișcă. Si brzdí 50 a 30 si brzdí, opravdu brzdí. Nejlepší tam je zdraví, štěstí, hodně lásky a nová léta. Nechte toho, pánové. Vidíte se, já jsem sem přišel, abych se tady pobavil, a ne abych tady dělal takový nějaký ptákový ústí. Milej, Vašku, už do toho si spát. Dej nám flašku. My jdeme to sami. Vašku, 45 se říká, že rozum člověk bere, 50, krás a rozum je dohromady. Ahoj! Milý Vašku, já ti přeju taky všechno nejlepší k tvým 50. A pevně věřím, že až shledneš tento materiál, tak u tebe ve tvé tiskárně budu tisknout zadarmo. Thank you.